tisíce tun surovin, zboží nebo technických prostředků, které jsou denně přepravovány po tuzemské železnici. A sílu mnohým z nich dává IDS CARGO. Představujeme společnost, která na trhu jako součást českého koncernu působí od roku 2007. Jde o významného hráče na našem trhu, stabilně nejvýznamnějšího nezávislého nákladního dopravce u nás. Stálé kontrakty v ad hoc dopravě získává firma především díky rozsáhlému portfoliu vozidel různých trakcí i stáří, které zajistí maximální efektivitu přepravy, ale také umožní operativnost, která se hodí nejen při mimořádných událostech. Pro tak složité procesy společnosti této velikosti je třeba nejen systém řízení, ale také odbornost provozního personálu. Nemůže tady pracovat každý, ale jen opravdový profesionál. Nesmíme zapomenout ani na perfektní provozní zázemí v podobě několika servisních středisek v celé České republice. Jen díky tomuto zázemí je schopná společnost IDS CARGO poskytnout individuální kvalitní služby pro své zákazníky. Přidejte se k nám.